Já vás vítám u dalšího taktického videa. Dneska si budeme povídat o tom, jak Sparta hrála s Mladou Boleslaví. Vítám tedy u videa všechny Spartany, ale také kohokoliv dalšího, kdo se k němu dostal. Chtěl bych na začátek poděkovat všem, kdo mi dali zpětnou vazbu k tomu úvodnímu začátku tohohle drobného projektu, jak už jsem říkal minule. Jsem moc rád, dává a motivuje mě to vlastně k tomu pokračovat v tomhle formátu i nadále. Dostal jsem spoustu zpětné vazby, spoustu nápadů k tomu, jak třeba věci trochu posunout k lepšímu. Zatím ještě zůstaneme u toho stejného formátu jako minule a uvidíme, jak to bude vypadat dál. Trenér Priske vlastně po tom druhém zápasu Sparty jarním, kdy se utkala s Mladou Boleslaví, řekl, že Sparta se musí zlepšit ve hře na balónu. A já právě v tomhle videu budu poukazovat na nějaké prvky, které Spartě dělali na balonu problém a zejména to, co dělala Boleslav a jak vlastně Boleslav tyhle komplikace Spartě přivodila. To video bude mít dvě části. První rozeberu, jak Boleslav presovala a jak proti tomu Sparta rozehrávala. Ve druhé části videa si potom budeme povídat o tom, proč Sparta nebyla schopná ideálně využívat poměrně dost prostoru, který Boleslav dávala na své vlastní obrané polovině a převážně o tom, proč Spartě nepříliš dobře funguje její pravá strana. Boleslav nastoupila v rozestavení, které bylo velmi podobné Olomouci minule a vlastně svým způsobem i Spartě celkově. Jsou tady tři klasičtí obránci, jsou tady dva wingbacki, je tady dvojice záložníků, přičemž Žitný hraje tu trošku ofenzivnější roli, trošičku tady bych řekl napodobuje, nebo spíš nahrazuje vlastně v tom utkání klasicky hrajícího Matějovského, takovou trošičku dravější formou té trošku dravější kreativity, ale dává to jim pár zajímavých míčů a občas tu dokáže je zajímavě sklidnit. Je to určitě hráč, kterého je potřeba v lize sledovat, pokud se mu vyhnou zranění, má velký potenciál. Donát hrál, řekl bych, spíše defenzivního záložníka, takového pracanta, pak tady byl vlastně Mareček, který hraje takovou tu typickou pozici trošku nižšího z té útočné trojice a spíš je to vlastně záložník, který tak trochu pomáhá z té druhé vlny v útoku, pomáhá také v pressingu, o čemž si brzy řekneme. Ladra je ten kreativnější hráč, který je tady trošku netradičně postaven na hrot. Řekl bych, že to je zejména z toho důvodu, aby Kuše jako ten nejrychlejší hráč vlastně s týmu Mladé Boleslavy, nebo tady já se domnívám, že nejrychlejší s týmu Mladé Boleslavy, stovku jsem je běhat neviděl, nicméně jako jeden z těch nejrychlejších hráčů je Kušej spíše na křídle, protože tam se dá využít dobře ta jeho rychlost, především v tom pressingu v momentech, kdy může vysprintovat proti vlastně krajnímu stoperovi Sparty, který přijímá balon. Bylo to prostě nastaveno tak, že jakmile Sparta se dotkla balonu, Boleslav většinou začínala presovat. Ta základní struktura vypadala tak, že v podstatě Kušej tak nějak hlídal stínem Kajdenena, ale byl připravený startovat do liney na vidru. Mareček tak nějak hlídal Sadílka, byl připraven startovat na Krejčího. A Donát s Žitným napůl také hlídali Sadílka s Kajdenem. Napůl byli připraveni na to, kdyby přišel dlouhý balon, tak aby sbírali odražené balony v tomhletom prostoru. Ladra si hlídal zejména Panáka. Bylo to tedy velmi kompaktní na středu a bylo tady hodně málo místa, kde se dal ten balon propasovat. Jakmile tedy Sparta rozehrála a Kovář vlastně měl balon v nějakém mobilním stavu, to znamená mohl se s ním pohybovat, rozehrál mu třeba Panák nebo mu tady pomohl rozehrávkou Vidra, tak vlastně okamžitě byl atakován Ladrou, což způsobilo to, že podle mě Panák tady v tomhle prostoru byl prakticky zbytečný. Jakmile totiž Ladra vystartoval, tak si stínem hlídal vlastně Panáka a ta přihrávka na Panáka byla prakticky k ničemu. Takže pokud by byla nějaká rovnou od začátku rada, kterou bych příště Priskemu dal do zápasu, nestavět prostředního ze stoperské trojice na to vápno, je tam prakticky k ničemu v těchto momentech. Jinak teda Sparta převážně rozehrávala, takže zkrátka balon dostal Krejčí nebo Vidra do strany. My se teď podíváme na to, jak na to reagovala Boleslav. V podstatě jakmile ten balon dostal Krejčí, tak Mareček okamžitě startoval presovat tohoto hráče. Donát mezi tím vlastně začal osobně hlídat Sadílka. Kušej se přiblížil blíž ke Kajdenenovi. Ladra kryl Panáka a samozřejmě se snažil tady působit nějaký ten tlak na tu případnou rozehrávku s brankářem nebo směrem k Panákovi.
Boleslav tedy vlastně vždycky využívala takový kosočtvercový tvar, kdy si vlastně pohlídala ty čtyři hráče Sparty v rozehrávce, kteří byli pro tu rozehrávku relevantní. My víme, že zelený pro tu chvilku úplně relevantní není, protože je hlídaný Tomičem a tady to jeho přebírání balonu by bylo hodně riskantní. A vlastně jediný hráč, který tak zbývá, kdo může získat balon tady nahrávkou, je Hrastín, čemuž se ještě dostaneme. Cílem tohohle tvaru od Mladé Boleslavy bylo to uvolnit tady toho jednoho hráče, kterým byl většinou žitný v té záloze, a to takovým způsobem, že jakmile vlastně Sparta hrála dlouhý balón, tak tady byl připravený žitný sbírat odražený míč, který povětšinou také získal, protože vlastně Šimek je samozřejmě v hlavičkových soubojích silnější než Hrastín, stejně tak Karafiát dělal velké problémy Kuchtovi v tomto ohledu, a tak tady vlastně Boleslav většinou měla výhodu. To samé Donát držel takovou, řekl bych, trošku konzervativnější pozici, takže Boleslav tady opravdu byla schopná přečíslit Spartu v momentě toho nákopu a ty nákopy vešly tak ve většině případů pro Spartu vniveč. To samé se vlastně stávalo i na druhé straně, pokud se na to podíváme obráceně, to znamená v momentě, kdy balon dostává Vidra, přichází tady okamžitě na startovaný Kušej, který sprintuje směrem k němu. Žitný okamžitě bere Kajrinena, Donát vlastně tady díky tomu má tu volnou pozici tentokrát, protože Mareček bere Sadílka a Ladra hlídá Panáka. To znamená, zase tady máme strukturu kosočtverce z hlediska Boleslavy. Zase jsou vlastně pozbíráni všichni ty čtyři hráči Sparty, kteří se v tuto chvilku relevantně mohou zapojit, když nepočítám brankáře Kováře. Jak už jsem říkal, cílem Boleslavy bylo, aby Sparta musela rozehrát dlouhý balon sem, protože tady prostě má výhodu 4 proti 3 a může vlastně pozbírat ty odražené balony. Tohle byla, řekl bych, docela dobrá strategie. Spartě vycházelo proti této strategii Boleslavy nejlépe dvě věci. Seběhnutí jednoho z dvou křídel, to znamená buď to Hrastlína nebo Čvančaru. Převážně tedy Hrastlína, protože Čvančara není tak kvalitní na balonu jako Hrastlín a většinou, když zpracával balon, tak naopak Spartu ještě posunul pár kroků dozadu. Na druhé straně naopak hodně pomáhal Hrastlín, který je výborný v tom, že dovede vzít balon ve správných prostorech, otočit se s ním a rozehrát. Hrastlín obecně v tomhle zápase hrál velmi dobře, opravdu tam sbíral ty balony mezi liniemi a v prostorech, kde s tím měla Boleslav velké problémy. Využíval mimo jiné i to, že vlastně Kuchta svým pohybem okupoval jak Karafiáta, tak vlastně Šimka, který si na ně pořád musel jedním očkem koukat a tím pádem musel hrát opět trochu konzervativněji, takže Hrastlín měl víc prostoru pro to získat balon v tomhle prostoru. Boleslav se to někdy snažila vlastně tak trochu hasit tím, že Donát spíš hlídal Hrastlína než tady Sadílka, a to pak vlastně působilo tu druhou možnost Sparty, kterou mohla v tom zápase využít, a řekl bych, že ji využívala dost málo, i když se to vlastně nabízelo použít mnohem víckrát. To znamená, v momentě, kdy sepnul ten boleslavský pressing, byl tady ten kosočtverec hráčů a balon měl Krejčí, Hrastlín si mohl seběhnout, Donáta tím pádem trochu nutil ho hlídat a vlastně v ten moment je tady Sadílek uprostřed toho kosočtverce a může dostat balon do situace, kdy je poměrně složité s tím potom něco udělat z hlediska Boleslavy. Samozřejmě Mareček se snažil ho hlídat, ale mohl ho občas vykolejit nějaký náběh Hrastlína. Nebo třeba Kajrinena, který se dost často posouval prakticky po celém hřišti, stejně jako Sadílek. Možná, že to teď trošku vyznělo, jakože jsem Spartu vlastně chválil za to, jak si poradila s tím boleslavským pressingem, ale ve skutečnosti to tak úplně není. Já nemůžu úplně říct, že by to Sparta zvládla perfektně. Naopak si právě myslím, že to byla jedna z těch věcí, které se určitě trenér Pricky bude chtít věnovat a bude chtít tenhle faktor na straně Sparty zlepšit, protože při těch situacích, kdy se Sparta čistě dostala z toho pressingu, bylo hodně málo, obzvláště v tom prvním poločase. Teď si povíme o tom, co byl to druhé téma, na které si myslím, že trenér Priske tak trošku poukazoval po tom utkání. A to bylo to, jak Sparta nebyla absolutně schopná využít některých slabin Boleslavy na vlastní polovině. To, co vlastně fungovalo Boleslavi velmi dobře na útočné polovině, to nefungovalo úplně ideálně na polovině obrané. Na útočné polovině se Boleslav snažila být agresivní a vlastně v pressingu rozebrat hráče, kteří se mohli dostat k balónu a přeplnit jednu stranu hřiště. Pokud ale tenhle princip dodržovala Boleslav i níž, tak k tomu docházelo z konzervativnějšího postavení, které úplně Hovtychově týmu nehrálo do karet. Boleslav si tady vlastně na vlastní polovině byla vědomá toho, že Hrastlín i Čvančara jsou hodně nebezpeční a dobře se pohybují v těch meziprostorech.
Takže proto zůstával Donald trošku níž a vlastně o něco níž v tom zápase zůstával i na vlastní polovině Žitný. No a pak Mareček, Ladra a Kušej se vlastně pořád snažili dodržovat ty principy pressingu Bolky. To znamená, byli hodně agresivní, vystupovali proti hráčům Sparty, když měli balón, jako například tady, když měl balón Krejčí. Mareček proti němu vystupuje vlastně to samé. Vlastně Ladra se snaží dostat ke Kajdinenovi a vlastně Kušej se snaží hlídat panáka, aby nemohlo opravdu dojít k tomu jednoduchému otočení hry. Problém je v tom, že tady ještě Sparta má Sadílka, který opět se může nacpat na tuhle stranu a potom už to vlastně Boleslavi působí docela velké problémy, protože všichni ti hráči musí mít nějakého osobního obránce v tuhle chvilku. Musíte jít dojít k nějakému bránění a vlastně v tu chvilku se Boleslav dost výrazně otevírá na té slabší straně hřiště bez balónu. Jakmile tedy Sparta přeplnila levou stranu hřiště, Boleslav nechával velké prostory napravo. A tyhle prostory mohla Sparta samozřejmě velmi jednoduše využít. Problém byl v tom, že se to ne vždycky podařilo. A já k tomu mám několik důvodů. Tuhle chvilku má balón Krejčí. A tohle je jedna z velkých nevýhod toho, když máte neskušené hráče na těch pozicích krajních obránců. Nebo neřekl bych úplně neskušené, ale spíš takové hodně konzervativní, hodně stoperské hráče. Protože přece jenom Vidra je především stoper, je to hráč, který je hodně mladý, nemá to tolik nahráno a hraje především stopera. V této pozici je absolutně nemožné mu přihrát. Krejčí vlastně může Vidru vidět, ale Vidra se nepohybuje správným způsobem tak, aby mu umožnil jednoduše otočit směr hřiště. Tohle je jedna z velkých zbraní, kterou mají obecně tří obráncové rozestavení a která vychází z toho, že vlastně ten třetí stoper se vždycky může nabízet pro to, aby tomu týmu pomohl rychle otočit tu stranu hřiště. My tady ale nevidíme posun Vidry do tohohle prostoru, kde by mohl dostat balón, takže vlastně Sparta několik těch situací, kdy se jí mohlo povést rychleji otočit hru, nedokázala tak efektivně využít. Druhý problém, který tam potom nastává, je vidět na další fotce. A to je to, že když už se podaří dostat balón na Vidru, tak se ten balón vlastně zasekává v tomhle hodně širokém trojúhelníku tří hráčů. Vidra, Mejdr a Čvančara. Já nechci úplně vypadat jako nějaký Čvančarův velký hater, já ho toho hráče mám moc rád. Problém je v tom, že opravdu si nemyslím, že ta křídelní pozice je jeho a měla by být jeho. Tahle ta trojice tří velmi urostlých hráčů, kteří nemají úplně tak dobře zmáknuté pohybování se ve stísněných prostorech a mají trochu problémy s nějakým čistým přijímáním balónů a vlastně i trošku problémy s tím se nějak chytře pohybovat po té pravé straně hřiště. Vedla k tomu, že vlastně Sparta, jakmile dostala balón na pravou stranu, tak tam ta akce dost často potom taky skončila. Tady vlastně vidíme tuhle situaci, kdy tady dojde k přihrávce na Mejdra, který to potom zadrbe na kraji, nebo možná dojde k nějakému centru, to už si přesně nepamatuju, co přesně se v tom momentě stalo. Nicméně prostě většinou tenhle trojúhelník nevěstil nic dobrého. Spartě občas pomáhalo to, že na tuhle stranu se přesouval rychle Sadílek, který potom mohl využít třeba prostoru tady v meziprostoru a trošičku jinak, trošičku pozměnit tu dynamiku v téhle fázi. Nicméně obecně vzato ta pravá strana hřiště prostě byla velmi slabá. Tady vlastně o chvilku později to vidíme znovu. Vlastně Vidra nemá ani nějak velkou nabídku a tím se dostáváme k důvodu, proč to tak do velké míry je. A to je to, že kromě toho, že Čvančara není úplně ideální na pohyb v tomto meziprostoru a neudovede tady Spartě úplně pomoci, tak vlastně tam působí ještě jeden problém. Ten problém souvisí s tím, že Mejdr, když dostane balón tady do kraje hřiště, tak vlastně přirozeně s tím balónem se pohybuje směrem zpátky k brance, anebo se uzavře kličkou tady vlastně do kraje toho hřiště. V tento moment dost často některé nejlepší týmy na světě dělají to, že zkrátka přihrají sem do kraje. A odsud potom ten hráč jde do nějakého jedna proti jednomu se svým osobním hlídačem a snaží se vlastně vytvořit nějakou výhodu pro svůj tým. Problém Sparty je v tom, že na pravém wingbacku nemá hráče, který by tohle dokázal. A teď nechci úplně jako nutně jenom nadávat na Mejdra. Ono to je i o tom, že Mejdr zkrátka není typologicky ten hráč, který by tohle dokázal. Ideální profil pro tuhle pozici hráče, který by tady mohl vytvořit nějakou opravdu velkou hrozbu pro soupeře, je totiž levák. A je to z toho důvodu, že levák může dostat balón a může si ho hodně efektivně navádět směrem do středu hřiště a tady z toho středu hřiště potom tvořit
nějakou nebezpečnou šanci, přijít tady s nějakým centrem, který bude mít nebezpečnou rotaci takhle směrem vlastně k bráně a tak podobně. Stejně tak vlastně může zatlačit toho soupeřova hráče víc do středu hřiště, tím zároveň stlačuje celý ten vlastně blok soupeře, nutí toho soupeře být vlastně ve střehu a zároveň, a to je velmi důležité zdůraznit, tím, že ten hráč tlačí soupeře před sebou, tak vlastně vytváří prostor za sebou na kraji hřiště. A když se mu to podaří ho zatáhnout opravdu hluboko, až třeba do tohohle prostoru, tak už je tady vlastně prostor pro to, aby tady došlo k overlapu nebo takovému tandemovému záběhu toho stopera. A to je velmi zajímavá dynamika, protože tenhle tandemový záběh se opravdu hodně špatně brání. Musí ho vlastně bránit jeden ze záložníků nebo dokonce nějaký křídelník nebo útočník. Takže to může vytvořit pro soupeře hodně velký problém. Nicméně tahle dynamika Spartě vlastně úplně chybí, protože tady není hráč, který by dokázal tímhle způsobem tlačit toho soupeře před sebou. Tady by se teoreticky dalo pracovat s tím, že by tady místo Čvančary byl tvořivější hráč a byl by tady ten klasický tandem jednoho hráče, který se invertuje, druhého hráče, který jde spíš do liney. Nicméně u těch wingbacků je spíš lepší, když oni jsou právě ti hráči, kteří vytvářejí ten tlak. A spousta týmů vlastně využívá proto jednoho wingbacka, který hraje vlastně ze silnější nohou do středu hřiště a působí ten systém pak takovým asymetrickým dojmem. Já děkuji všem, kdo dokoukali až sem a ještě bych vás vlastně chtěl namotivovat k tomu, pokud vás zajímá taktika, baví vás tenhle formát videí, abyste se podívali na Hero spartianských novin, kde se chystáme vlastně přidat ještě kousíček tohohle videa, kdy jsem vlastně nahrával to, jakým způsobem Sparta využívá ve vysokých pozicích Sadílka a jaká je vlastně ta jeho role v tomhle systému na půli soupeře. Tak jsme se bavili o tom, jak se vlastně Spartě v jednu chvilku podařilo velmi efektivně porazit pressing soupeře díky tomu, že přešla na trošku jiné rozestavení. Pokud si tohoto nechcete nechat ujít, doporučuji vám si zakoupit Hero spartianských novin, kde se dozvíte tyhle ty drobné taktické vychytávky, které už by se mi do tohoto videa nevyšly, protože by přece jenom pro ten základní YouTube byly hodně dlouhé. Takže já děkuji ještě jednou moc za shlédnutí, budu rád za jakoukoliv další zpětnou vazbu, abych měl hodně, hodně variant, které mohu promyslet a aby ty další videa byla co nejlepší. Díky a zase na viděnou.